tam byla babka, ta ukousávala prsty. Sobě nebo jiným? Co? Sobě nebo jiným? Když nemohla jiným, tak sobě. Fuj. A ona nemluvila vůbec, ona dělala jenom aj, neuměla mluvit, no. Tak na nás vždycky jako děti, když jsme šli okolo, tak na nás volala aj a ukazovala, No, že by nám ukousla prst. Tak to bylo i trochu nebezpečí. Prosím? Že to bylo i trochu No jo, nebezpečí. to jsme byli rodičema varovaný. Ne, abyste se přibližovali ty, co kouše prsty. A babka to byla. Ale zuby měla ještě dobrý. No. Ale jí potom dávali doktoři nějakou takový asi nesnímatelný rukavice.